je Jirka, se jmenuje tu David Čau, čau. a jsme u superové hry Terraria. Určitě ji znáte a věci už máme, za to se omlouváme. Protože už to natáčíme asi po třetí. No, protože jsem vždycky chytil trochu range a tak trochu mi to ulítlo a tak víte, jak to pak dopadá. Ty už jsi u mě. Jo, tady v téhle skynce jsem našel tohle. To je takové srdíčko, když ho takhle dám, tak mám o 20 životů více. A tam už asi nejdem, protože tam už nic není. Možná kdyby ten písek jsme rozkopali. Krávo, to je malčer. Jak to jenom stojí, tak mátím. On tu někde bude, teď. To je tam nepáně Starala, no? Je po něm. Ty bojuj. Daj. Ježíš, já to nepoložil. Ježíš, ty se utopíš. Kopej. Hele. Iron. No, ukradni mi všechen Iron. Já ho tu koupím, ty mi ho ukradne. Tolik ironu. Kopej. Vypál. Jak ti to osvítí? Hele, tu je iron ještě. Tam dolů nejdu. Já teď ne. A ty máš nový meč, ty už máš výhodu. Já si dělám Tak počkej, krafťák. čak udělej krafťák. Já už to jdu položit. Tak. A jdu kraftit. Oni jak tam jenom dole skáčou. Tak, slávo, pořádný meč. Já nemám kladivo. Dobrý, už mám. A mám i luk. Ježíš. Až tam zase skočil. Jsem od toho podržel šipku. Ahoj, pojď. Já malem umřel. Děláš ty tam. Jo, už vidím, co tu je. Co? Však já jsem to rozmáčkal, já jsem na tom nestál. Nemohl se najít něco. Couldn't find antidote. Jdeme tam zpátky? Jo, a tam se zabít víme u toho. No tak jo, no. Ale nahoře, ne v té jeskyni. No právě. Ta jeskyně je ohromná a dole něco bude, když tam tu tady vypad. No to jo, takže, ale nahoře si zabydlíme. Jo? A dole třeba uděláme skladiště. Hele, tu je kopr, to se nevšim. Ale nechtěl jsem ho kopat. Sláva. Já se nebojím. Come on, bro. Yeah. Haha, come on, bro. Yeah. Ne. Další slime na mě útočí. Co to mrtvý? To byl skill, jsem ve vzduchu sejmul slime. Jo, to byl teda skill. Byl. Mám truhlu. Ježiš, ty truhly se vlastně dají brát, že? Já už je beru právě. Dobře, tak je ber a já jdu dále. Vemu tvůj rob. Jo, kdyby něco ty truhly jsme už vybrali, jak jsme to předtím, natáčeli, protože prostě už jsme to natáčeli, no a jsme to vybrali. Ale, hele, počkej, tam je to A ne, my jsme se z toho negibli.
A omlouváme se za to, že Hej, to vidíš to tam to dole? Tam to, jo, tam svítí, protože tam je ta meduza. Jo, tam je. Vidíš, řekl jsem to slušně. Počkej, tady to někde už je, jo, Tam tady je to devíti dřevo. šípama. Jo, počkej. Tady, já jsem to zrovna rozbil a to vystřelilo. OK, máš to. Nevím, co to je tím pádem. Počkej, neskakej dolů. My se musíme dostat ještě tam nahoru. Tak tam dějte s puškama. No, to určitě. Já nemám ty. Jako jenom. Já mám 30. Iron, Ber. Daram. Ne, to je silver. Hele, co tu je? To je to fialový. A to nevykopeš, myslím. Ne, to jsou emeraldy, jo, to vykopeš. Jo, emerald. Hezky. To se dá dělat ten laserový meč, ne? No jo, ale bude to na dlouho, než to dělám laser. Tak já vím, ale... Už dáme... Hele, tu je tolik ironu. Mám 16 šípků. To je iron, ne? Ne, není. No. A to nahoře je iron. Ne, není. Je Já už to. nevím poznávat ani ty blbosti. A ještě se utop. No, a teď se utopíš. Neutopím. Tady máš docela dost dlouhý nádech, Dave. Hele, to je iron. Já nic nevidím, Oh, Tam je kopr dole, ber ho. Taky se ty všem, a mám tu i s tvojima kamarádem. Počkej, to není iron. Jako pustou. Já nepoznám iron. To není fér. Ne. On... Lol. Počkej, to je asi... Tam to už ale asi... Já jdu po tebe nahoře baráče. Že tu necháš samotný, já nepoznám normálně, co je co. To vypadalo jak iron. To je podpísaný. Mám jít asi pro ten kopr, že dolů? Asi jo, no. A Ne, tu je ten červ někde. Neboj to dát. Není tak trošku. Proč Tam teďka 11 bude kolem úplně. mě jako všude? Já ho nemám rád, toho červa. Jaké ne? Nervózní. Dívej, teď je tu někde. Už vidím ho. A nedoskočil na mě. Mluv jeden. Jenom takový one shot, one kill. Ježíš, tam bylo zase to střílecí. Ale tam něco bude, protože já jsem to ještě nenašel normálně. Uf. 11 HP. Co to dole? Hele, tam ještě ten modrý, ten žlutý, jak si byl ten kopr, tak jsi na tom stál a tam, to je to žlutý, to neviděl. No, já vím, tam je kopr. Ne? Je kopr, taky ten emerald žlutý, ale. Jo, tak to nevím. Topaz. Úplně nevím, ale na co to pak je. Na žlutý meč. Aha. Laserovej. Tak já už jsem to zabydlel. Jo. Já jdu asi ještě hlouběji. Ale ne, tam bylo někde to vystřelovací. Doufám, že mě to zase zabije. Jo, už to vidím. Takže první vždycky musím to vystřelovací, až potom to, na co se šlape. Už to vím. Už mě to nezabije po druhý. A tady je to, na co se to... OK, mám to vystřelovací. Já mám taky. Dobře. A i ten pís, nebo co to je. To já nemám, to ty jste mi ukradl. Jo, já jsem čorka. Tak já si jdu hrát s vodou.
super, a zase to nevyskočí. To musím vypotřebovat dřevo. Ne, já se utopím. Nebo, neutopím. Ježíš. Dobrý slime, nemám moc slimy. Teď se utopím, ne, neutopím. Ježíš, tady už to asi končí. Já mám plný inventář, jo. Hezky. Už jo. Jo. A co teď? Jak se dám dostat domů? To nefunguje set home. Nefunguje, musím se zabít. A pak se doběhnou. Lol. Teď jsem furt padal z velké výšky, to musím dělat tolik žebříčků. Ty. Tap on the ground, fuck you slime. Ani anglicky, To, nenadávej. ten tak zpíval. Nevíš, kolik mám mít stone na nápad? Ne, myslím, že 6 nebo 8. No to je v Minecraftu, tady to tak není. Jo, aha, no tak možná jo, já nevím. Proč zase ten červ? Že tě má rád. Asi jo, ale to je gay. Ne, A proč je tam nadávej. slime? Gay není nadávka. Je to urážka. Není, to se říká Homosexuál- klukům, homosexuál. kteří mají rádi kluky. Ne, to je homosexuál. No a Už je nadávka. Ne, není. Je. Není. Je. Homo. To jo, už je zase no. Už zás? Jo. Dělej po domu a se bojím. Už jdu. To nejde, já tady se tak blbě staví bloky pod sebe. Hele, iron. My jsme ho nevykopali. Hej, letí to oko. Ty oko, typni. Ježíš. Proč je tu zase ten... Ker. Jo, to je normálně retardace. No, a já jsem ho nezbouchl ani jednou, on už mě dvakrát. Je po něm. Haha. Ježiši. Tak. Proč je tam zase slime? A ještě k tomu žlutej. Au. A on mi hlídá přímo cestu. Uf. Je po něm.
konečně blbý zombíci. Ach jo. To je hrozný. Tu jsou všude slimeové. Aha, došlo dřevo. Ne, slime. Ježíš. Ježíš, přepni ten meč. Pryč odsud. Haha, utekl jsem mu. Už skoro budu nahoře. Jo. Ten díl bude trošku hodně nudnej. No, tak to většinou ty první díly bývají. Já jsem torčku postavil na iron a já jsem si toho nevšiml. Až jdu zpátky, tak si toho všímám, toho ironu. Au! Naslonujou mě tu. Dělej Dave, prostě rychle nahoru a to zmlátí. Toto. Jo, já jdu znát. Jenom ty. Ježiště, tak vysoko. Už jen 300 bloků tady. Vlastně ty bloky tak nejsou velké, že tady. No. Když prakticky je to stejně veliký ten blok jako Minecraft. Pradlajs. No jo, No vlastně jo, to je ve 2D, že? no jasný. Hlavně to měřítko. Ta postavička tady je úplně jinak veliká než v Minecraftu. Takže ty kostičky jsou malinké. No. Ježíš, slime. Ještě, že letěl pořád v boju. Jsem tady. Jsem. Hele, ty jsi tu vynechal čest. Ne, no to jsem nevzal, to je tam jde na spánu. To je na vyprázdnění pro tebe. Aby jste mohli čeho. Co to děláš? Co tam děláš? Nahoře. Upravuju to tady, aby to bylo rovný. Že tady budeme mít baráček. Já bych to udělal tady dole. Ne? No jasně, na tohle bude další patro. Nebo Jo, to jo. děláme to něco velikého jako tam na tom vícu. Jo. Jo, jsem tu. Ahoj, počkej, ty něco vidíš? Já teda ne. Jo. Vidím, Ty to ničíš! Pěkně byl bez ty to. A tam už to nech. Nebo ještě dva bloky, Jsem dál takhle, aby to bylo v rovině. A proč to stavíš z hlíny? Já to pak upravím jiný blok, ale já jsem tam dal tu línu jenom kvůli tomu, aby ty zombiáci na mě nemohli. Tak pojďte zombici, já jim otevřu. Tak jo. Ne, bázno. Já jim jdu Někde hvězda jenom... spadne. Takže co můžu postavit? Hezky, já můžu postavit fialové torčky, žluté torčky. Ty jsi vychcanej. Já chci taky. Kildem! Jako to otevřu. Jo, z těch takových je, kde to je? Jo, z těch topaz a emetis. Z toho se dá udělat barevné torčky. Pet. Konečně mám pet. Kde jsem vzal snowblock? Já mám 38 hezký. Já tak už mi to pelaguje, dobrý. Ne. Pořád. Tak pomalený. Tak si to tak čeká. No. Počkej, já teď vyhodím něco. Je úplně ranem, ne? Aha, ty už si udělal pec, to neumíš říct? Jsem to říkal. Prdla.
Jo, říkal. Rádi. Děláme si růžovou válku. Máme zombíka v baráku. Poplach. Počkej, já potřebuji čestku. A je tam dole. Ale prdlaj, tady je. Ty ji ukrát. Jo, já čaruju. Tam musím přendávat, to tam nejde. Jo tak, jde to, super. To jde. Chytni oko. Granáta. To chci. Dej mi ty šurikeny. Ne, ty si nechám. Já, ale já jsem o ně řekl dřív. Ale já jsem je našel. No, protože jsem si zakempil a vůbec si mi neřekl, jestli drhnul si ode mě. Ano, to by utekl přes zlej. Na, tu máš granátu. Nechci, akorát že si ho zabiju. Počkej, já musím ještě... Ne, tady. OK. Už můžu to Iron and Anvil. Jo, takový udělej. OK. Vedle mě spadla hvězda. Jo, viděl jsem. Kolik máš hvězd? 2, myslím, tam mám. Dej mi je. Oni jsou v čestce. Jo, to. Jo, to je to z toho si dají udělat hodinky. Ne, teda, jo, hodinky nebo kompas nebo něco. Hezký. To stojí tolik, já si chci udělat armor. Armor stojí fakt hodně. No, to teda jo, jak se koukám. Tak si uděláme meče, já udělám takové ty 2 velké meče. Jo, kdyby si potřeboval, já mám 7 železa. No tak mi ho hodí, já jsem to teď pekl. A kopr nemáš? No, mám. Mám 7 zabiju. Bacha, já neumřeš. No, chytáš 4 hopl. Bych chtěla postele, na to potřebujeme takovou tu pavučinu, že? Já mám porušenou. Ty umřeš, já to vidím. Já mám tu okou zdrhlo. Ty to hodím dírou dolů. Dírou. Železo. A A na, počkej. na to. Aha, tak díky. Co je? Ne, že jsi mi dal koprovej. No? No. A jaký jiný? Ty říkal železnej. Já nemám železný. Hezky, ale já tenhle mám nějak brutálně vyenčantěnej. Tak to. Lol, jo, to jsem přece craftil a mi úplně luxusní na to padlo, co to je za blbost. Jak si zruším nějakou věc? Mě to asi Jak? dal kámoš. Tady tohle, to je úplně luxusní meč, hej. Dej mi to, já tak můžu. Jo, vás už vím jak. Tak, teď na to dám silver. A z toho silveru to vytáhnu, OK. Hezky, ty máš tolik ironu, tak co si jdeme vylepšit? Nějaký armor si jdu udělat. No. Žádný takový, vrať tam to železo. Já si udělám meč. Jo, jasně, ty budeš mít všechny ty nejlepší věci. Ale prdlaj, si dělám srandu. Kolik stojí ten? To stojí 12, to nemám. Wow. Jsem chtěl udělat 2 krumpače, ale nic nemáme. Tak udělám všechno kopr, zatím. Já mám kuprovou sekeru, krumpáč a meč. Fakt? Jo. Tak já si jdu udělat krumpáč. A meč Já mám masivní koprový krumpáč a mám agile kopr egg. Počkej, já už asi koprovej mám. Ježíš, já už koprovej mám, já jsem udělal další. Co je size? Velikost, no. Já nevím, já mám plus 12% size a na druhé mám plus 9% speed. Ale meč. Co? Meč. Ne, krumpač. Tak já si vemu ten speed, já chci speed. Ten druhý dám tam. Já jsem nevěděl, že mám kopr všechno už. Kromě meče, to nemám kopr. A nebo jsem měl kopr? Já nevím, asi ne.
mě Co ty přidal, mamínu promiň. dělá? Já nevím. Já jdu, jo, vlastně konečně den, tak já jdu, Tam jdeš. to udělat z dřeva. Jo. Útok. Tam dolů udělej dveře. Já mám No. hodně dřeva, když tak mi řekni. Já mám Mám. 26. Mám, kde mám dřevo. Jo, mám 75. Já jdu natěžit. Já mám 175 dřeva. To je jedno. Stejnak málo. Můžeš to těžit dlouho. Sem. Ježiš, proč to těžím chlapáčem? Máme dveře. Jo, jsme bohatí. A jdu udělat guidovi místo. Komu? Tomu guidovi. Ty jsi to našel? Jo, vlastně on je na začátku. Ale ne, ještě nedělej místnosti. Proč? Tady jednu místnost tam takhle. No, tak Dobrý. tam udělej jednu. Protože to stejně celé budeme ještě přestavovat. To řekl kdo? No tak ale jakože celé, ne celé, ale jakože upravovat. Jo, to jo. No. Víš, že jsi to tady nevychytal, to potom musíme zvětšit. Jsem nevychytal. Ježíš, já to nechtěl mě tady vykopal. Jsem to nevychytal. Ale prdaj. Tady, že když nejsi na tom craftingu, tak nevyskočíš tam, až když jsi na craftingu. No. Je lagy, Máš ty. nechápu. No já to nechápu, já chtěl mám úplně brutální lagy. A najednou se šup a najednou nic. Tak, mám guideovo místo. A jdu ho sem umístit. Jaj, jak to, že se nemůžu dát? Se na tom to... Jo, počkat, já to zkouším. Tam dám... Takhle. Už ho tam dal? Ne, moment, já to tam nedám. Proč to tam nejde, tam to nějaký hosting píše. Hosting. Že to není, jakože to neberu jako dům zatím. To musím právě říkám. Tak to není dům, to je jeskyně. To ani dům nemá být. No, ale já nevím, jak to bavit tady. Ne, jak to mám říct? Teď. To nejde odkopat. Protože tu nic není, to co nejde odkopat. Zeď. Jaká zeď? Jak to, že to nejde odkopat? A kamen, že hliněná zem. Teda zeď. Já vím, jak to tam to. Tady jo, ale... Ty pere. Já vím, já to dělám tady, aby jsme potom tam mohli dát tu dřevěny. Já vím, to nejde ani třeba tady, to musíš už udělat z nějakého kousku. Od rohu, to musíš od rohu jet. Proč to zničil? No, tohle jsem dám.
Počkej. Jaj. Říkám, že to musíme zvýšit, jinak nevyskočíme nahoru. Prosím. Thanks, bro. Jaj, ne, já vystřelil z luku. Jo, Tak to mi padla hra, dobrý. to dělej sám, to mě nebaví. Já chci něco craftit, úplně něco luxusního. To takhle na začátku nemůžeš. Jedno, já chci. Máme 14 ironů, budeme to spíše šetřit. Máš ty čestky? Jo. Hoď mi je. A? Zatím to tu někde naházíme, potom to musíme celíčké. Tak, tak. To tam dáme, to tam dáme. To ne, to tam dáme, to taky ne, tohle tam dáme, tohle tam dáme. Chceš tohle? To. Mám 4. Proč tam dáváš cobblestoneové? Že je to pěkný. Myslím, že tam dáš dřevěný. Já udělal stonový. Ne, Tadik, ne. Já vím, to já jsem to úplně. To kopej. Ale už potom děláme jenom ze dřeva, mně se to nelíbí, jenom ty místnosti budeme dělat z toho koblu. Jo. Haha. Tyš. Tyš, tyš. To je moc malý, já se tam nevejdu. Vlastně na sekunde. Ne, jo. To bydlí. Jo, já už to vidím taky. Jdu osnajpit slajmo. Ty máš luk? Jo. A ty jsi to musel vypotřebovat zlato na ty šipy. Ne, Ne? ne, Teda iron. ne, Tak nepotřebuješ iron? ne. Obyčejný stone a dřevo. Ale já jsem našel. Mě teď úplně něco luxusního napadlo. To udělal nějak divně. Proč? Tady jsi to neměl tady dokopat, říkal si, že to je druhý patro, tady je druhý a tady bude když tak třetí. To neřek. Já jsem to chtěl zarovnat úplně celý. Ne, to Tady ne, jako to je jsem to chtěl zbytečně, to zarovnat by bylo úplně škaredé. Já nevím, máme stone? Já už ne. Já jo, 26. Že málo, ale mám. Takže konec. Super, mám tu první kukel. Jo, ty máš ty ohnivý. Jsi zabil. Zabil, haha, to zabil. A já mám nějaké šípy. 14. No tady je můj. Jo, ha, díky. Upravím terén před barákem. Tak. Jsem to dodělal. Už zase bude tma. Máš už ty postele? Ne, A tady funguje, že když se vyspíš, že jsem na to zapomněl. já nevím, to už Já jsem na to úplně zapomněl, jestli to tu funguje nebo ne. Zabij slima, tam je slime, zabij ho. tak jo. Lejmíku, pojď tam.
Počkám na poča. Fire. Fakt na 2 rány. Zůstala 1 šolava. Ale na to potřebujeme speciální kraftící stůl. Sůl? Stůl. Já jsem ti rozuměl sůl. Prosím tě, neber mi v těch čestách věci, jo? Jo. Nebo Lol. takhle v čestě napravo mám věci. Jo? Ale všechny společné. No já vím, já jsem si tam jenom teď dal věci, protože já potřebuji, abych mě zabil, aby jsem se objevil u toho na spawnu a dostal jsem na něco guide. Však tam dojdí. Nejdu. To je moc daleko. Já tě nechci zabít, ty jsi moc hodnej. Dělej! Kill me. Chyť si mě. Bruh. Come on, pojď. Dělej, pojď. Tak pojď sem, já tam nedoskočím, já jsem šel pro dřevo. Dej si PvP. A nezabíjej ty mě, já mám málo HP. Však mám PvP. Ježíš, to dělá hrozné zvuky. Já mám vyplý zvuky. To je jak kdyby, nevím, co ježiši. Jako kdyby si papoval. Já nemůžu do zelených, dobrý. Ne, já nemůžu do zeleného, dobrý. Kde je guide? Mrtvej. Nemůže být mrtvej. Aha, on to tam. A prej je to Lukas, ne guide. Co? Prej je to Lukas, ne guide. Prej, jo. Potřebujeme na to nějaký moment. Takže doufám, milí diváci, že se vám to líbilo. Ano. A my se s váma asi rozloučíme, protože už je to dost dlouhý a nudný. Já hlavně musím pryč. Ano. A takže čau, v příštím díle se uvidíme, doufám, že to bude mít dobrou odezvu tohle video a že se vám líbí, jak natáčíme a ať nás v tom budete podporovat a všechno možný. Takže čau.